Čau, vítám vás u nového videa. V minulém videu jsem se vás ptal, jestli chcete udělat recenzi na moji novou klávesnici a myš, takže v dnešním videu se podíváme na moji novou myš Razer Viper Ultimate. Já osobně bezdrátovku používám jenom 2 měsíce a za tu dobu jsem s ní fakt spokojený. Nejvíc jsem se bál té výdrže, že prostě, když máš drátovku, nemusíš nic řešit a takhle, ale ta bezdrátovka fakt jako vydrží ti prostě celý týden, nebo mě vydrží celý týden, jako jestli budete 24 hodin na kompu, tak jako jasně. Udává se teda, že vydrží 70 hodin, ale já fakt jako celý týden mi vydrží úplně v pohodě. Potom, když ji dáš nabíjet, tak vlastně můžeš ji používat dál, že jo, jenom si připojíš na kabel a nabije se ti. Já nevím, za necelou hodinu na 100%, fakt jako je to rychlost, toho jsem se bál nejvíc, prostě toho nabíjení. Takže jestli si někdo rozhodujete, jestli si chcete koupit bezdrátovku, tak jako ta výdrž prostě jako na úkor toho, že vlastně nemáte kabel, nic vás jako neomezuje v tom pohybu prostě s tou myší, že jo. Tak jako je to fakt skvělý ta výdrž, jako to jsem vůbec nečekal, že bude takhle dobrá. Jak jsem říkal, udávají teda 70 hodin výdrž, taky podle toho, jestli máte zapnutý RGB, jestli máte stlumený nebo úplně zvýšený, aby vám to vypálilo oči, tak podle toho se to taky odvíjí. Jinak senzor má 20 000 dpi, je to jako hodně, ale nevím, jako kdo to moc využije. Jakoby vypovídá se, že je fakt kvalitní, že ten senzor, že má tolik dpi, ale jako asi nikdo nebude používat moc 20 000 dpi. Odezvu má 0,2 milisekund a to na to, že to je bezdrátovka, je fakt jako dobrý. A ve hrách prostě FPS-kových, jak jste mohli vidět v minulém videu, jak jsem hrál kvalitně CS-ko, tak prostě nic nejde poznat, žádný jako, že prostě drátovka má menší odezvu než bezdrátovka, jako spíš naopak, za mě daleko má i lepší odezvu. Prostě jak je ještě kvalitní ten senzor oproti mý starý myši, je daleko prostě ten pohyb s tím lepší. A hmotnost je taky úplně skvělá, protože na to, že to je bezdrátovka, zase furt opakuju, ale má 74 gramů na to, že to je bezdrátovka, lidi. Samozřejmě, ještě je ta od Logitechu, že jo, ta, teď nevím, jak se jmenuje, jsem debil, ale má to tady teďkon. Ještě teďkon vyšla nějaká od Asusu, myslím, tak ty jsou ještě daleko, nebo ne daleko, jako ono je to kolem 10 gramů, že jo, ale je to, jako, je to výrazný. Ale už bych se bál prostě mít tu myš takhle lehkou, protože přišlo by mi, že bych jako nebyl tak přesný s tím, nebo já nevím. Když tak mi napište do komentáře, opravte mě, jestli je to třeba ještě lepší. Já nevím, prostě mně přijde, že už by to potom bylo asi moc, ale asi to nebude taky rozdíl. Ale říkám, že jako na to, že to je bezdrátovka, tak úplně skvělá i váha. Je i lehčí než moje drátovka, takže že jo. A plus je tam baterka, prostě musíte tam brát, že tam je baterka v tom drátovce, že jo, tam nic nemusí být. A jinak myš má taky úplně skvělou aplikaci, teď se do toho teda podíváme, můžete vidět, že to je prostě propojen, já mám teda od Razeru klávesnici i myš, takže mám propojen, no tady můžete teď vidět, že si můžete vlastně upravit prostě všechny ty jednotlivé tlačítka, jo, a můžete si prostě naprogramovat, co chcete, aby ty jednotlivé tlačítka dělaly, takže jo, můžete si to prostě libovolně podle sebe udělat. A potom dál tady máme vlastně nastavení DPI a už jsou tady předělaný různý ty presety vlastně na to DPI. A potom sami si tady můžete nasadit, kolik chcete. A tady můžete vidět, že to je podle barev. A potom, když máte takhle na té myši, tak teď je to dobře vidět. Tak vlastně tady vám svítí, co tam máte. Takže vy vlastně podle toho můžete zjistit. Omlouvám se, nejsem teď vidět, ale jak říkám, jsem tady hodně provizorní to, takže jakoby cítíte na mě jedno světlo. Můžete si to prostě nastavit i takhle narychlo a budete vidět podle těch barev, kolik tam, že ho máte zrovna. Potom, když půjdeme dál, tak tady máme vlastně to RGBčko, my si tady můžeme nasvět brightness, jak moc chcete, aby vám to svítilo, že jo. Já to mám prostě na co nejméně, schválně se to poznám, když se tam na max. Jo, jde to poznat hodně, když vám to ukážu. Takhle to, jak to mám já, aby vám to moc nežralo baterku, takhle to na 100, jo. Takže nevím, jestli to poznáte, ale asi to nějak poznáte, jako. Ale je to docela rozdíl, teď když to vidím, je to až moc, jako možná by mi to i vadilo potom v noci jako ve tmě. A potom si tady vlastně můžete i nastavit, když já mám třeba pohyblivou tapetu a mám vlastně aplikaci na Steamu na to, tak si můžu vlastně nastavit, aby jsem měl barvu na té myši nebo na klávesnici podle té tapety, aby mi to ladilo s tím. Takže když mám prostě třeba čistě, nevím, žlutá tapeta, tak to bude žlutý. Změní si tapetu na modrou, bude modrá. Prostě mění si to podle toho, kolik té barvy na té tapetě je prostě nejvíc. Potom tady máme kalibraci. A úplně jako poslední tady máme power a to znamená vlastně, když nebudete hejbat svou myší, jak dlouho se vám vypne, to si můžete nastavit. A potom si tady můžete ještě nastavit, na jakým procentu baterky v té myši se vám to nastaví na vlastně úsporný mod té myši. Takže tak, tohle to je ta aplikace, myslím, že fakt dobrá.
že se můžete nastavit všechno. Máte to v jedné aplikaci i s ostatníma prostě produktama od Razer, takže to je hodně dobrý. A je tady ještě jedna věc, která odlišuje Razerku od ostatních myší, a to je vlastně, že má svůj nabíjecí dock, takže vy si to nemusíte zapojovat do elektřiny, ale prostě si to položíte na ten dock a on se na to vždycky třeba přes noc nabije a nemusíte to vlastně vůbec řešit už to nabíjení. Vlastně si to jenom vždycky na to odložíte a máte to vyřešit. No a to je asi všechno, co bych teda řekl. Já jsem teda s myší fakt jako spokojený. Jak říkám, bál jsem si nejvíc toho nabíjení, ale úplně bez problému. Takže já jsem hodně spokojený a rozhodně už bych na drátovou nepřešel. No a jestli chcete recenzi teda ještě vlastně na bráchu té myši, na klávesnici, na Huntsmanku Mini, tak mi to napište do komentářů. Já to právě klidně můžu udělat, docela mě to baví dělat tyhle ty recenze. A jo, jestli se vám líbilo video, určitě můžete dát like, můžete mi odebírat, sdílet vašim kamarádům. No a já se s vám loučím a čau.